Firma Bad Blood, která se postupně stává mým mazánkem, protože to, co dává na trh, mě vždycky okouzlí, překvapí, potěší. Tohle je model Nano. Já jsem podle toho názvu předpokládal, že to bude nějaký prcek. Ani zdaleka. A 1/4 palce zavřený. A jestli je něco Nano, tak je to poměr čepele k rukojeti. Ta rukojet je krásně pohodlná, dlouhá a čepel k tomu je poměrně kratší. Takže možná, že to je to Nano. Robustní, pěkně opracovaný, s velice použitelnou čepelí. Dvojitej clip point. Široký klips. Kdo nechce utrácet peníze za Lion Steel velký nebo Zero Tolerance, tak myslím si, že tohle je dobrá cesta. To třeba za pětinu ceny.